to je taková historka jenom z toho Ružína. Prostě po té rekonstrukci, kterou jsme tam prováděli, jsme se vraceli, no, jeli jsme ve 12.3, jel s náma uvajce a hojer byl tány, no tak si mě položil hlavu na rameno a usnul. A ten obhájce chviličku se na tom nedověřivě vydíval. To mě říká, pane majore, já tady tohle jsem viděl snad jenom ve filmu. On vlastně nikdy neměl nějaké blízké, důvěrné, snad s výjimkou toho bratra, ale už i ti kamarádi toho bratra ho považovali za takového nějakého osla. Kdežto ten Markovič jako se k němu choval důstojně jako k dospělému, zralému člověku, dával mu najevu úctu, která člověku přísluší, ať je to, jak je to. No a to on ocenil, zhodnotil a určitým způsobem k němu přilnul. Samozřejmě, že tam hraje to jeho IQ velkou roli. Že? On mě potom napsal dopis, to bylo nějak před Vánocem nebo koncem listopadu. Prostě jsme na něj, no, neměl jsem na něj čas, takže byl asi 14 nebo 3 neděle bez výslechu a tak mě napsal dopis s tím, že teda mě nabídl, že chce říct všechno. No a po tom dopisu, když jsem s ním hovořil, mě začal vyprávět o nějaké vraždě na Slovensku, u Košic. My jsme si ověřovali, jestli tam nějaké vraždy došlo. Zjistili jsme, že v té době, kterou on nám dal, tam nalezli na Ružinské přehradě torzo ženy bez hlavy a bez dlaní, bez dlaňových částí rukou. Byla svázaná do kozelce drátem a už toho, z té fotodokumentace, kterou jsme dostali, bylo jasné, že tam bylo přivázané nějaké závaží, které by prostě stáhlo dolů. On nám o tom závaží vyprávěl, dokonce předtím, než jsme to viděli, samozřejmě nám ukázal, jakým způsobem jí přivázal kámen na prsa. To přesně odpovídalo, když jsme přijeli na Slovensko, prostě to nemělo chybu. Bylo to zase v důsledku tady toho dopisu, protože on mě řekl, že mě to dává k Vánocům. Začal vypovídat o vraždě paní Rohlenové, která byla spáchaná v době asi s rozdílem půl roku v Děčíně na Náplavce. Tam se znovu potvrdilo, že si pamatuje místa naprosto přesně, protože místo, které označil za místo napadení, bylo tak v rozmezí asi metru a půl nebo dvou metrů od místa, kde byly nalezeny její poškozené brýle. No, Vladislav Hojer je taková moje ošklivá vzpomínka z mládí. Je to už 20 let. Ocla jsem se na Chmelnici cestou domů. No a čekala jsem tam na tramvaj. Přešel kolem mě nějaký člověk a vlastně mě obešel. No a najednou jsem cítila, že mě podebral takhle zezadu pod krkem a odtáhl mě vlastně za tu trafiku. Tam mě povalil a začal mě škrtit. Takže tam mě ta svlékl se šatů a tak nějak začal asi pokoušel se mě znásilnit. No ale neustále mě přitom teda přiškrcoval, chvíli se mnou i povídal chvílema. Bylo to takový jako celkově podivný. Po 3 hodinách utrpení se mladá dívka Hojerovi vysmekla a utekla. On měl takový vlastně záchvaty, strašný brutality, že já nevím, chvíli škrtil a opravdu mě třeba tekla krev už z uší a z pusy a z nosu a on to po mně matlal prostě po celý osobě a pak zase chvíli oddech a nějaký povídání se mě vyptával, jestli žiju s rodičema a jak vůbec jako na můj život a takovýhle a jako jestli nechci cigaretu třeba zakouřit a tak, no a pak zase ho popadly nějaký běsy a zase znovu začal.
Kdo vlastně byl Ladislav Hojer? Narodil se do rodiny skladníka a uklízečky. Jeho otec, o kterém říkal, že byl spravedlivý, zemřel v Ladislavových 11 letech. Matka se znovu provdala a zemřela o pár let později. Ladislav tak zůstal se svým bratrem sám v motolském bytě. Chodil do základní školy v Nepomucké ulici. Tak jeho mnohdy spolužáci považovali za outsidera. Vyučil se sklenářem a pracoval v centru Prahy. Byl nenápadný a zakřiknutý. Jeho vztah k ženám byl trošku zvláštní. On samozřejmě preferoval hezkou postavu. To, on tomu říkal hezkou kostru, že jo, aby měla. A jinak si myslím, že spíš pro něj ty ženy znamenaly něco méně než muži. On teda odřezal prsa a potom v jednom kuse ten genitál z ochlupení ze stehen, že, a i kus konečníku, že, a celý poševní vchod, že, vlastně jeden takový. A s tím potom doma teda do toho vlastně nějak onanoval opakovaně. Ty prsa uvařil a jeden prs snědl, ještě to říkal teda, že to snědl, je to hrozný, z hořčicí a že to nebyl pošmak. Čili u obviněného jde o primitivní psychopatickou osobnost, amorální, asociální, se schizoidními rysy, agresivními tendencemi. Ale v podstatě šlo o to, že jednak byl primitivní, teda to snížené IQ, a v té svojí společnosti, pokud nějakou měl, to byla vlastně společnost jeho mladšího bratra, tak hrál roli takového trošku osla. On proto se k těm ženám choval jako pouze k nástrojům svého ukojení, nikoliv jako k lidské bytosti, nikoliv jako ke člověku, ke kterému by měl mít nějaký vztah, nějakou lásku. A všechny byly hezké, které zavraždil. I ta paní, které bylo těch 50 let, nevypadala, proto po ní tehdy vystartoval, že si myslel, že je mladší. Všechny byly hezké, on by nikdy neměl naději s nimi promluvit, ne tak je zbalit. To umocňovalo takovou tu jeho určitou nenávist těm ženským. Já si myslím, že se dostal u některých těch rekonstrukcí dokonce do nějaké, jak bych to nazval, nějaké rauše, kdy prostě se začal chovat až nepřiměřeně, jako kdyby ho to vzrušilo. Potom jsem se s ním setkala až u soudu. Připadal mi takový strašný slušňák a strašně takový nevinný chlapec. Z Hojera rozhodně nešel strach, teda to rozhodně ne. A píšu tam ty pocity, jak je to možné. A na druhou stranu vím, že tím posudkem, jak jsme ho zpracovali, tak jak soudy fungovaly, tím, že jsme řekli, že ta šance k nápravě je veškerá žádná, tak že ta takhle to mohl být vynesený tehdy trest smrti, tak z tohoto hlediska si myslím, že můj dominující pocit byl, a snad i doteďka je, že Láďa Hojer už nikoho, už žádné krásné děvče 20 leté nezabije. 7.8. byl Hojer popravený, no a já 6.8. mě odvezli na Jipku s nějakou malosrdeční příhodou. Takže v té první fázi nebylo ani jasné, kdo koho přežije.